Možná se vám někdy stalo, že jste si zapomněli napájecí kabel od notebooku v práci. Není to žádná tragédie. Stačí si vzít doma nebo volné jiné zařízení, kde je nainstalovaný OneDrive, přidat další účet, zadat přihlašovací jméno, heslo a projít průvodcem, včetně nastavení umístění dokumentů. Jakmile průvodcem projdete, vaše soubory jsou vám opět k dispozici.